Ten se se dvěma promile v dechu proháněl autem středem města, kdy hrubě porušil snad veškerá dopravní pravidla. Kromě alkoholu za volantem se například řidič nerozpakoval projíždět křižovatky na červenou, kličkoval, najížděl na chodníky, ale hlavně opakovaně a nebezpečně boural. V souvislosti s riskantní jízdou žádáme všechny svědky, které muž jakkoliv ohrozil, aby se neprodleně ozvali na policejní lince 158. Tak též uvítáme i případné záznamy z palubních kamer.